Tak my jsme dneska do toho zápasu vstoupili dobře, velmi dobře. Měli jsme tam takovou tu pětiminutovku, kterou jsme chtěli mít a hned snad z druhého střídání třetího jsme dali gola. A potom jsme se nechali zbytečnou chybou ve středním pásmu dát gol. Taky děláme prostě nevynucený chyby, ani nejsme moc pod tlakem a najednou z toho je šance a hned z té první šance jsme dostali gol. Pak jsme se nechali třikrát vyloučit, což si myslím, že je zbytečný. Říkali jsme si to a ten zápas se první třetině otočil na 2-1, kde my jsme si myslím, že v tom průběhu jsme chtěli vést my a už se to takhle odvíjelo až dá se říct do konce zápasu, i když jsme tam měli taky pasáže, že jsme přitlačili, ale Kladno mělo taky šance a bylo to vyrovnaný zápas, ale opět s vítězstvím Kladna, takže co k tomu říct. Jak ty říkal Luboš, nám se nepovedl začátek, tam jsme stejně hned gól, ale prostě kluci si věřej a ještě v první třetině se nám to podařilo otočit. Na začátku druhé třetiny, samozřejmě se nám ta hra velmi líbila. Dali jsme na 3-1, byla tam velmi dobrá pasáž od nás. Pak nějakých těch 5-7 minut na konci druhé třetiny Budějovice nás přitlačili, dali góla a pak jsme měli velkou kliku. Tam jsme to ubránili, byly tam nějaké oslabení a tam to bylo důležité, že Budějky nevyrovnali na 3-3. Tam jsme to přežili a samozřejmě ten čtvrtý gól nás uklidnil. Pak jsme to, myslím, dotáhli docela zkušeně.